tak se prozkoumává skaledy. Tady se ten podívá, co tady je. Počkejte, tady asi něco zajímavého, ale můžeme něco najít lepšího. Počkejte, lidi, tady je to hodně desivý. Počkejte. Tady je nějaký pesták, hnusnej. Chápete to, lidi? Já tam zkusím skočit. Prosím, neber mne do rukou, prosím. Mama! Utíkejte, lidi! Já musím tady zůstat. Počkat, kde to naštěstí vyplivlo. Au. Co ty je ty bezdáku? Au! Já bych ti dala třeba 500 korun a já už to nemám.